Mě nemusíš lhát, Davide. Hledáš společnost, Broku? Ne, moc děkujem. Stačí ti 50, aby si přisedla tady k mému kámošovi a hodila s ním řeč? Z radosti, pane Obočičko. No, nazdar. Ahojky. Ahoj, moc mě těší. Jak ti říkají, Broku? Ne, Melvin. Jmenuje se David. Laskavě nešvindluj. Nešvindluju, to je mé hebrejské jméno. Já jsem Galaxie, to je mi německý jméno. Prima. Tak odkud jsi původně hebrejský Melvine? Z Brooklynu. A ty jsi přišla odkud? Z Německa? Z malé bavorské vesničky zvané Vykouřím tě. Zajedem tam? Popravdě, tyhle fígly jako holka, co ho má mezi nohama, mě ani trochu neberou. Není zvyklý na návrhy od mužů. To je dobře, protože já jsem žena. Jejda, nejsem. No, to je strašný pohled. A chce se mi tančit. Tančit. No, to se... Tančit. Teda, doktore, co tohle má společného s ovládáním vzteku? Ty jsi vzteklý chlapeček. Potřeboval bys malinko strestat. Ne, díky, ne. Au, ne! Považ se mě mlátit! No, Disciplínu. to je vrchol s chlapem a v sukni fakt nemůžu, na to zapomeň, klídek! Galaxie už můžeš jít. Tvůj servis už není na místě. Víte co? Jste úchylové. Dej mi ten kazeťák. No tak. Pacient